To je hnus. Na místa. Tak. A. Trnky s pukličkama, možná s dušičkama, co si řekneš sama, všecko tě chci dát. Pulcí žáby raci, přijdou na trachtaci, budou s náma po veselce v kole tancovat. Víš, co já mám, dobrej známostí, můžeš si žít v mokrým království. Sejnívníci kapři přijmou tě jak bratři, raz a dva a dvaci, budem rodina. Dám těm vzácný perly, dary mořských perly, pak ještě ti pochopí, že si má jediná.